první zprávy. Víme, co se děje dneska. Dneska má být, hej, dneska bylo, tady, dneska tady byl deštěk. Víme. A dneska bylo, je pondělí, byly blesky. Ukážem si to tady na předpovědi. Počasí. V úterý, zítra, tady v Dráhanech, má být oblačeno 25 stupňů. Ano, 25 stupňů. Počkat. Já se zaklikoval. Pardon, počkat. No, tady má být, úterý má být oblačeno 25 stupňů, ve středu má být 27 stupňů, má být slunečno, a ve čtvrtek bude to podobný, protože ve čtvrtek bude 8 stupňů. V pátek má být slunečno až pršet, a tak. A sobota, je dneska sobota, 30. června. No a tu je zase pro hodinu. Takže to bylo všechno pro počasí. A dneska. Jestli se vám dneska líbily ty dva díly. Parku a Lombomu. Dobrý, když bude i trojka. Trojka, ale ještě musí vyjít, samozřejmě. A řeknu vám, dneska bylo, dneska je speciál za 6 odběratelů. Tady se odběratelů se samozřejmě nebude až dlouho, protože tak to taky asi bude někdy trvat. A řeknu vám, kde teda bydlím. Je v Dráhanech, dům 117. A heslo, a tak vám nemůžu říct, bohužel, no to prozradí. Můj tata spolupracuje v agru, nebude na farmě. Lumpík dneska nechce jít, protože, no. A jak jsem říkal, má být zítra oblačeno 25 stupňů. A byli všetci, byli jsme nachyceni na kameru. Jsme takhle. Trošku jsme tady natáčeli. Parku nejez to, prosím. Jo, se soustřeč. Já jako Dominik, no tady ukážu fotečky, že jo, Dominik, no Dominiček nám tady ukáže fotečky, co nejde v GTAčku, asi se zasmějete. Hele, první vtip, jej tato, myslíte si, že to, sakra. Dominiček. To auto asi nevypadá moc hlavně, ale ve skutečnosti vypadá takhle. Pak je tady cosi, jakýsi auto, černý to tady je, no sakra. Pak jsou tady fotečky, kytičky, tady toto je usmívavé autíčko. A pak to tady takový tady si je fotečky. Takže, nejsi si vám to líbilo? Tak tak. A pozdravím vás sám. Samé! Pojď sem! Čau to! Tak to bylo pro všechny pro dnešní. To bylo pro naši zprávy všechno a zatím naschle!